Zdravíčko z Lukavičko, dneska jsem tady já za našem serveru. Dneska tady budeme umírat zemou i létem, prostě všem co jde, tak budeme dneska. A dneska si zaprvé zaspíváme. Tak zaspíváme si, to je první věc. Druhá věc, musíme počkat, než se zapne server, proto jdeme zpívat. Jo? Kdyby se někdo ptal, jdeme zpívat jenom kvůli tomu. Jo, to je všechno, proč jdeme zpívat, prostě jenom protože... Jdeme zpívat prostě jenom protože nemám ještě zaplý server. Hodím právu za hlavu, jak Pražák, hlava ne hlava. Mám jediný cíl, vím je pálava, byla jsem jako na trní. Ta jíseň blízko zní. My máme rádi vína, milujeme krásné ženy a zpět, a rady zdeme přímo. V žilách nám proudí moravská krev. My máme rádi víno, milujeme krásné ženy a zpět, a rady zdeme přímo. V žilách nám proudí moravská krev. Dobrý lid, a klid a řád. Najdu tam všechno, co na světě mám rád. Vodu, slunce a nekonečný vinohrad. My máme rádi víno, milujeme krásné ženy a zpět. A nám je zeme přímo, v žilách nám proudí moravská krev. My tady totiž máme co na světě máš rád, a ochutnat ti dáme v slunce a nekonečný vinohrad. Tak se tu žije na 50. rovnoběžce, v mírném klima našeho podnebí. Je krásné mít někdy dost a dělat věci jen tak pro radost. My máme rádi víno, moravská krev. My tady totiž máme všechno, co na světě máš rád, a ochutnat ti dáme slunce a nekonečný vinohrad. My máme rádi víno, milujeme krásné ženy a zpět. LOL, kámo, dáme pánové, já vám teďka něco musím říct, kámo, ono to přímo skončila písnička, on se zrovna zapl server, kámo, CC paro, zdravím, zdravím. Ale nespamujte, plus. OK, takže, kam, ježiamane, já jsem tady chvilku měl za prvé kreativ, ale to není, proč to říkám, ježišmarja, dobrý, tohle, aha, dobře, tak nic, jdeme to dát pryč, tohle tady být vůbec nemá, pryč. Dobrý, tak. Dobrý, ticho, tohle tady vůbec být nemělo. Dobrý, ticho. No, takže, nějak takto asi teď bych tady asi nechal, já jsem tam, no, bylo by se tam něco nechal. Ale dneska se budeme hlavně
Vyrovat spawnu, já mám pořád za prekreativ. Jsem se zapravoval, that's right. Jaká zeklej server? Halo? Je trošku bugnutý server. No ale dneska mám v plánu. Dobře. Kam? Já to kámo. Já jdu pěšky. Okej. Dobře. Já mám malej random distance. Okej. Jsem tady v nějaké kejvce. Oh, lol, diamanty. Ok, tak nic, kam tam byly regulární diamanty. Já nevím, kdo to tam viděl, tam byly diamanty. Ok, letíme sem. Ok, tady úplně nevím, co je. Ale vím, že tady budu potřebovat... Já to napíšu. Jo, tohle kam ještě od toho pranku. Sry s někým. Hele jo, dobrý den. Toto je... Je část spavnu. Prosím, jo, hele, zdar. Prosím, přestě... Přestěhujte se. A kdo? To je nějaký týpek, protože on je strašně blízko spawnu. A já tady ještě napíšu... Dobrý den, toto je část spawnu, prosím odstěhujte se. Jestli... Jestli... To je Petrův. Dům starý. Není. Nesouhlasíte. Jestli nesouhlasíte. Tak mi napište. A ten zoom je hrozně dobrý. Kubák, jo. No se to vůbec netá, takhle. Je bugu. A domluvíme co to je? Se, ale... What the fuck? Ale i já jsem nic neudělal a mě to zabilo. Či... Kubo, já jsem se pohnul a mě to zabilo. What the fuck? Tvůj server je broken. Ok, tady jsem napsal pár cedulek, aby se tady ten já nevím vůbec, kdo to je. Ok, napíšu to sám. A on tam nikdo nebydlí. Já vím, ale on tady dřív bydl, ale já nevím, jestli tady pořád bydlí. Ok, tady už asi taky... Není more, to není Petrův dům, ty vůbec zase nevíš, kde je. Já jsem si nevzal dirt. Hele, Viktore, jestli chceš, můžeš mít teda... Můžeš mít Petra, teda můžeš mít, hele, pomoc, protože... Já tady teď něco dělám, budu opravovat více spawn, protože jakoby tohle je hnus, to je první věc. Druhá věc, bude to normálně spawn, jak je třeba na mineru. Ok, tady mám asi trošku malý problém s Mega Brawlerem, protože Mega Brawler... A já nepomůžu, protože já nemám věci. Protože Mega Brawler bydlí regulérně přímo! Dobrý den. Ale jakože, co s tím je, maň... Pane. Prosím, odstěhujte. A mě to zabíjí. Stěhu. Kubo, já se půjdu tam na to místo a mě to tam automaticky zabije. Stěhujte se, prosím. Díky. Toto je, je... Ale by se bylo zajímavé, to by se neodstěhovali. Součástí... Zákon, hřeně to se zákonem. Spawnu. Díky. Bydlíte moc blízko. Kámo, ale to je se prosím. Minecraftem. Odeseďte. Kámo, já jdu a najednou mě to zabije a pořád na tom stejném místě. Tak, hele, čí to je dům? To je Mega Brawlerův dům, kámo! Já vím, kdo to je.
Ale nemám žádný dír. Pár věcí. Kdo je ten mega brawler? To je youtuber. Teď je hashtag reklama. A jak se jmenuje? Kolik má subs? Asi nějakých, teď asi 100 něco, já nevím teďka. Od tohohle toho člověka jsem se inspiroval, abych začal točit na YouTube, fan, jo? Já se s ním znám osobně, takže... A on... Tento tapek, já jsem dřív úplně točit nechtěl, ale on mi furt říkal, jakože on točí na YouTube a furt s ním flexil, no. Takže jakoby dá se říct, že on mě dohnal k tomu, abych točil na YouTube. Jakoby nedohnal, já jsem se k tomu rozhodl sám. Ale... Ah! Oh, ty vole! To nebaví. A kdo bude chtít, mohl by se tady postavit i hotel nějaký na spaní normálně. Že to bylo hodně op. Tady někdo prostě měl hotel. Víte co, kdyby tady byli nějací noví členové, tak prostě tady budou mít hotel, můžou se senkat. Víte co, protože tady je to na hardcore, víte co, je tady fakt... Ale tady tohle asi všechno půjde dolů. Já to tady trošku skopnu, ať tady je fakt místo na tom Ale bohužel tam to asi bude muset jít pryč, ten Megugnum. Ale já ho buď... Kupo, ty jsi mě dal spít, nebo co? Nedal, more, kámo, já teď stavím na spawnu, klidně se koukni na stream. Ty vole, máš, víš jak máš hacky v Among Us? Víš jak máš hacky v Among Us, tak ty máš i hacky v tomhle, vole, v Minecraftu. Ale ten možná bug? Že ono, on je tam kód z Minecraftu. Jakože v těch hackách. Takže seš... to je možná i na Minecraft. Ale Minecraft má na rozdíl od... Má teda většina serverů antičí na rozdíl od Amongu. A tak kámo, víš co, na co mi je tady antičí, víš co? Mě to je k ničemu. Že má OP cheat, a nebo týpek, který ti líkne IPinu, nějak prostě. Já vím, ale on by stejně nebyl na whitelist, takže mu to je k hovnu. Ale můžu nějak obechcat whitelist třeba. A jak? Nějakým, prostě on byl kdysi bug, že jsem mohl obechcat whitelist na... Ale kdysi, teď už to nefunguje, já o tom bugu vím. Ale ten bug jde. Ale já o tom bugu vím, kámo, ale ten bug už nefunguje, já jsem to zkoušel. Kámo, já nevím, co mám dneska s mojí rychlostí. Kubo, koukej se na mě. Kde seš? Čekaj, já zkouknu na stream. Já jsem teďka na spawnu, hele. Kámo, já jsem tak naspeedovanej. Nespeed. Já jdu to nederu. Kámo, jakoby, už nějak to tady dobře něčem, co? To tady šlehám, vole. To bylo lopatou. Čeká. Ty vole, kámo, moje OP lopata, to máš vidět, tak to tady něčím, ty vole. To tady sekám. Lukem. Fix. S lukem. Anty. Lá. Kamu, že to bych na Among Us antiláva. To bych se mi tak hodilo. Já bych, že extrémně. Já tady potom budu dělat i nether portál, aby se tak chodila normálně přes nether. Ok, já to tady por trošku poničím, ať se to tady rozrostá. Až full, že full iron je lepší než full diamond, já nedám vám skoro žádný damage. Jo, hashtag reklama na miner. Nechci mít verzi 1.6. Já jsem myslel, že jsem spadnul. Stáni si.
Není to na jedna, kámo, ani ta verze tam nefunguje, 1.16.20. 1.6.2, nebo co to tam máš? 1.16, kámo, neexistuje ta verze ani snad ne. Ok, tady je Pigman. Co? Ne, na mobile ani neexistuje. Tak... taková verze, na mobile je taky 1.16.3. Hej, more, blbá skupina, kámo, mě tam furt někdo spamuje. Věřte mi, nikdy nemějte skupinu z toho na Messengeru prostě. Na což na WhatsAppu? Jo, to je potom velký špatný. Protože tam není spam protekce. Není no, a na Messengeru taky ne. Nether bro. Dobrý. Nether bro. Portal do Netheru. Nether. Proč to říkáš Nether, kámo, ten má ani Nether, a ne Nether. Nether. Aha, spawn. Já jdu do tvýho branch mineu. Kámo, a jo, tady je spawn protekce. Jo, aha, lomeno, game mode je kreativ, počkej. Jdu jsem nahoru. Tady by měla být, jo, tady je bariéra, ale tady by měl být, lomeno, worlds. Jak to, že tady není? World. Kam, proč tady není word, takovej ten word spawn? Proč to tady, kámo, není word spawn? Petra se joinul. Petra, proč se sekáš? Protože mi nemám... Protože je ničit tady. No, protože tady je word spawn a já nevím, jak ho oddělat. A nevím, že se dá, že? No to jo, ale já nevím, jak ho oddělat. Tak zmuč ten spawn nahoře. Ale to nic nezmění. Já se mám dostat do branch mainu. Jakoby já to zničit můžu, ale ono to nic neudělá. Ne, ale víš, jak tam dalo zlomeno spawn, tak tam dej ten spawn pryč. Ale já ho nevím, jak ho dát pryč. Ty mi to už zakládal. No, aby tady nemohli nikdo ničit, aby to tady negrifovali. Kamo, Kubo, jak se dostanu dom, teda do dom, do, jak se to jmenuje, do branch mineu, nevíš, kde je, aha, tady, tam, je tam voda. More, proč to nefunguje? Kamo, říkám, uděláme někde jinde spam. Hej, kamo, jsem se tady buglil. Pomoc, já jsem od map, kamo, kubo, toto. Mě krešlo Minecraft. Niket. No, ale jakoby takhle. Já mám featherfan, když mi to skoro ty nejde kmeníčit. Hej. Krešlo Minecraft. A koho to zajímá, že ti krešlo Minecraft, kamo? Nevím. Takový to, jak napíšete word spawn? A proč tady nejde? Ono spa. Já už to mám, hele. Jo. Ty mi to dej taky, kam je tady nejde ničit. Počkej, Petrna, máš postel? To mám, no. Proč? Tak chvilku, počkej. Kam ho mám dát? Nic nedělej s tou postelí, počkej chvilku. Já mám postel. Lucko, ahoj, ahoj. Kdyby, kamo, buď to bude fungovat, anebo to fungovat nebude, ale myslím, že to fungovat mělo. Já vždycky, když umírám, tak si dám respawnit, abych nepřišel. Kubo, možná, že to je tam ta tvoje. No, tak teďka. Lucka. Není. Ta je jiná. A já jsem letěl pero... No, to je ničím stromy. Jo, hele, můžeš, ale možná jakoby fakt budeme měnit ten spawn, no. Počkej, kde máš tu postel?
Ty říkáš, že ho nemám pokládat. Jo, ty ho máš u sebe, aha! Takže nemáš nikde respawn teďka. Ty bys měl mít normálně tu úpost. Ne, tak se ho nedělej, počkej. Já ti ty věci vrátím, ale chci něco zkusit, počkej. Proč si spawneš tady, vole? Já tady mám... Tak si spawneš tady. Vytore, nesekej se. U mýho domu lesní školku a tam někdo tak řve. Vytore, nebojte se kam. Takhle řve někdo u té školky. Jak ty vole na tom, jak ty furt taky řveš. Co? Taky řveš furt. Ale v Amongu. No hej, Viktore, už se nesekej, mě se sekáš trošku. Kame, já to dám sem. Lomenos. Já to nem... Pa. Já mě... Já vám blbou bitvě. Já už mě nezabiju, já jsem 30 let... Ne, nemělám, dobrý. Já ti ty levely dám když tak zpátky, ale to chci zkusit, jestli to bude chvíle. Ne, musíš, Petrina, zkus něco zničit. To je paint, vole. Kamon, nespadlo si do jediné díry, která tady byla. Počkej, ači, pet za půl dia. Je achievement za půl dia? Jo, cover me in diamond, myslím si, že jo. Jo, myslím to. Ty vole, já si děláš prdel. Achievementu. A takhle se skvěl. A nechceš ten spawn udělat tady jako u Aceho? Jako, že bychom to udělali jako... Já nevím, čekejte chvilku. Znám. Ještě mi zbývá jeden nether biome a už mám všechno. Já bohužel mám zasekanou wifi. Aha, já už mám. Kámo, Viktor, sekáš se, ale dobrý. Já vím. Trošku mikrát nikdy, ale nebo. Teď jsi na trenandě, nejsme na trenandě, kamo, jo, na trenandě mám totiž creative. Hele, já. Tak kamo, kdy chceš udělat strat? Na trenandě, ty máš creative? Jo. Jo, na ten má cheaty. Jo, Elko jedno. Jenom flyhack. Kamo, dever server odběratelů, já vím, že mám dever server odběratelů, to už máme od včerejška. Hej, chceš kumo něco říct, já mám kostivskýho koně. Mě dám do kostivca celou B. Pozor na bugy, co? Počkej. Kubo? Zdáme mě. On je takovej bug s různýma serverama. A to je s tím, že vlastně oni můžou z tvojí IPinu zjistit a můžou dát hejnu. On je takový prostě nově. To je taková... U serverů, ale není to u Trendendu a českých serverů. Že my jsme Češi. A Češi jsou nejlepší. Kamo, řekněte mi, proč to funguje. Já nevím taky, proč to nefunguje. Čau, Zeky. Čau. A, já jsem se omlem dal respawn point u tebe, Kubo. No, hele. Kamo, to lepší. Hej, včetně mě se vloguje, I don't need Kubo, GTA 5, Perikli, Já GTA 5 nehraju. Já GTA 5 nehraju. Už se jde ničit. Ale je to dobrá hra. Hej, proč mi to tady píše Master na chatu? Hele, no nic, dáme panové, takže jo, jsem asi stream lebel, já už na to kašlu, já to nějak asi zjistím. Byl to hodně krátký stream, já to nějak asi půjdu zjistit za chvilku. A co? Takže... Jo, jestli vám video líbilo, dejte like, odběr, prostě, že to už video zatím zdar! Stream? Nevím, konec.